Servus a vítejte. Kdyby moje videa měly víc zhlídnutí a měl jsem větší fanouškovskou základnu, tak bych se právě teď musel omlouvat, že jsem skončil v napínavý části, už vlastně v předminulý epizodě a v předminulý epizodě taky. Jenže já jsem jenom idiot, co hraje počítačové hry. Ne, úplně dobře mi to jde, ale to mi neubírá na snaze dokončit tu hru. A přitom prostě mluvím, většinou na začátku řeknu nějakou píčovinu a potom jenom nadávám, mlátím do stolu a nadávám. Nahraju to, dám to na internet a to je v podstatě celý. To je v podstatě v kostce. Takže vy, kteří jste viděli minulý a předminulý, nebo minulou a předminulou epizodu, omlouvám se, že jsem to ukončil takhle blbě. A jdeme rovnou na to. Takže musíme teda vlítnout, nevím kam. Moment, co se tady kurva děje, jaký mám úkol? Prolomení blokády, znovu se sejdi, jsme byli pověřeni, černokněžného rytíře, jasný, odrazit část jeho armády, jo tohle, jasný, tak hej kreteni. Do píči, proč jsem si zase, ne, počkat, já mám, nebo nemám? Hej do prd, ty vole, může vypadnout ta skurvená, do píči, já se s tou posadu. Hej, to je tady ten vymrdanec! Hej, kurva, vy jste tam, ale... Hej, to není možný. Dobrý, to půjde. Ale vypadni, blbečku. Tak, blbečku. Hej, kreténe! Seš mrtvej! Seš, vole, mrtvej! Za píči, jdi do hajzlu! Tak, blbečku. Neutečeš mi, parchante! Neutečeš mi, vole! Schovávat se do posraného, vole, ochranného kruhu, vole, blbečku! To bych uměl taky! Idiote! Co tady, vole? Jako všechno? Moment, jak jsem na tom, co se týče zbraní? Tohle je... 40... To jsem si opravil, tak ty vole, proč jsem to změnil, ty vole? Kurva, ale makej! A kurva. A kurva. Are you fucking kidding me? Do prdele, ty vole, ty kreténe, jdi ho hezdu píču si. A proč jsem mi zase změnil, vole, posraný kladivo? Jdi do prdele! A mohl bych, ty vole, mít jako nějakou, vole, dobrou, vole, tu kameru nebo co? Do píči. Já chci sejmout tohle toho mamrda, vole. Jdi do prdele! Čuráku. Čumíš to, blbečku? Ty vole, to že... Já chci Malvina sejmout, vole, do píči. Malvine, nejseš ty náhodou chipmunk, vole? Ne, to byl Alvin. No, to je fuk. Ty vole, to není možný tohleto. To není možný, vole, do píči. Proč se to... Já musím... Hej, kreténe! Ty ve, teď se mi to zase otočí na tohle, hej, do prdele, já tohle nechápu! Jdi do prdele, ty kr... To ses posral, ne, vole? To ses jako úplně totálně pos... Moment. Ou, pryč. Dobrý. No tak! Jdi do hejzlu. Hej, ty debile, vole, píču si! Hej, jak to, že kurva do prdele, ty skurvená píčo, vole! Hej, kokot, vole, vyjebanej, vole. Jak je možný, vole, do píči? Hej, když ty do mě praštíš, vole! Ne, když já do tebe praštím, ty kreténe, jdi do prdele, vole! Hej, jako, ta holka tě mátí, vole. Možná bys si z toho mohl všímat, ty blbečku. Ty čur...
Hej, mohl bych jako... Hej, kde seš ty, kreténe? To je dement, ty vole, to je dement. Do píči, můžu něco udělat? Hej, ono to... Hej... Já prostě... Hej, mě to... Ty vole, jak to že... Hej, do prdele, vole! Já nemůžu kouzlit, nebo co, ty píču? Jdi do prdele! No, děkuju, ty kreténe. Hele, Malvine, vole! Já se z toho poseru. Hej, to není možný, kurva! Ty čuráku. Zase se zjekam do... Ty parchante, pojď sem, ty zmrde. Kde seš, ty píčusy? Kde seš, ty píčusy? Jdi do prdele. Jdi do prdele, kreténe, vyjebanej. Ty seš dement, vole. Víš co, ty jdi do prdele. To je taková pí... Hej, ty seš dement, vole. Víš, já tě praš... Ty píče si, vole! Ty kurva, zabiju. Hej, kokot, vole. To je fakt kokot, vole. Jdi do prdele, čuráku. Hej, fakt mě to nebaví s tebou, ty mamrde, vole, skurvená. Jdi do prdele, ty dementi, píče si vyjebanej, vole. Hej, seru na tebe. Seru, píčo, na tebe, vole. Já tě kurva zabiju! A až tě zabiju, tak tě oživím, abych tě mohl znovu zabít! Ale blbost, vole, počkej, počkej, kámo, vypadni, vypadni, ty kreténe, zbabila, píčo, vole, pojď se, ukaž se sem, ty zmrde! Nic, vole, nemáš nárok, blbečku. Neseš, ty kreténe. No tak pojď, vole, blbečku. No pojď. To je kokot vyjebanej, vole. Ty zmrde! Hej, já ho zabiju! Já ho zabiju! To je debil, ty vole, to je vyjebanec, vole. Já tě kurva zabiju. Já tě kurva zabiju, až tě z... Já tě skříším. Budu skříšit tak dlouho, dokud... No moje pomsta. Moje touha po pomstě. Nenajde, nenadejde, ty vole... Do... OK, tak jdem se... Do píči, ty vás jsem kokot, vole, do píči! Hej, ty kreténe! No tak. Jo, aha, já jsem píčo, vole. Hej, debile, jdi do prdele, jdi do prdele, jdi do... Debilní píču si, vyjebanej. Čurák. Já ho zabiju. Já ho zabiju! Hej, mohl ty kurva něco... Píčo, to sraná, vole. A, klbečku. Vyjebanej, vole, kreténe. Tak. Ale za chvilku stejně zemřeš, blbečku. Co to bylo, kurva? Hej, ty kreténe, vyjebanej, vole. Myslíš si, vole, že si vezmeš nějakýho, vole, po... A, kurva, vole. Myslíš si, že si vezmeš nějakýho obra, vole, a že tě to spasí, jo? Ty kreténe. No možná, že na chvilku, no... Já ho, kurva, zabiju. Já ho, kurva, zabiju! Ten bude trpět, vole, budeš trpět, ty vole, kledivé, bych ti ty mrdě, ty prdele! Hej, tak to zposral, vole. Teď seš mrtvej! Teď seš, kurva, mrtvej! Seš mrtvej, Malvine! Ty do prdele! Ani na to, kurva, nemyslí, ty píču! Tady čurák, vole. Kolik tam máš, ty debile, vole? Vyjebanej. Ty velice, ale to prdele zmáčkl tohleto, ty vole, do píči. Kde seš? Kde seš, ty vole, zpratku? Cípně! This is our chance before they can regain control of the creature. Ah! And guide my hand. For the fear! Who the f- Yeah.
ends here. No! Ne. Hej, počkej. Dobrý. Jsi mi toho teda moc nedal, ty jsi následují, cože... Hej, kur... Prdele, co mám teda teďko, jako tady mám jít dovnitř? Ne, to bylo vlastně, ne? Moment, moment, moment. Tak asi jo? A jdem dovnitř. Ale tohle... Tohle mělo, jako tohle scénka, tam mě fakt jako... Kdybych věděl, že bude následovat takováhle scénka, tak toho Malvina budu porážet klidně 10krát díl. Příliš pozdě před osudem. A co čekal, vole? Já se snažím. Everything seemed still in that moment when she struck the Baylor. At least she died how she wanted to. But her sacrifice won't mean anything unless you do something to stop that beast. Já vím, mám to, kurva, mám to v plánu. Jenže tady ty kreténi mě asi jen tak nepustí, že ne? No jasně, že ne, vole, debilové. Ti do hajzlu. Ti do prdele. Díky. Tak, vem to, nemůžu to vzít do píči. Můžu! Kurva, vy kreténi! To jste odvážný, co, vole, debilové, vole! Kurva, zabiju. Vydrž, tady to si musím všechno vzít. Ty vole, do píči! Do prdele! Tak dělej, ale já nemám čas, ty vole. Já nemám čas, ty vole, tady se srát, vole, se zámkem do píči. Beru všechno, jedem. Jaký čakmary, super, to se bude hodit. Tak, ale teďkonc... Obětovala se, já si myslím, že tady ta, nebo tahle ta holka... Píči zase ho, vy kreténi vyjebaný. Já si myslím, že to je ta holka... kterou jsme už potkali jednou a poznal jsem to, nejspíš teda to bude ta, co vytahovala to žezlo z toho kamene, kdy jsem zemřel asi 80krát a pak jsem, do píči, dobrý. Hej, kreténe, já jsem se tady snažil zabít tvýho kámoše, vole, blbečku. Jo, hovno, vole, finish this, já finish tobě, vole, tebe, ty kreténe. Tak, jdi do prdele. Jdi do... A, kurva. No, možná bych si to mohl uložit, co? Ne. Já to zvládnu bez uložení. A, kurva! Moment, já potřebuji tady to. Tak. Do prdele. Dobrý, jeden, druhej, a kurva! Píči, tak to jsem nestih. Ty vole, vůbec nevím, co se děje. Vůbec nevím, kde jsem. Piči. Hej, počkej. Ty vole, jak je tohle možný, že má plný život? Ty vole, jdi do prdele! Ty vole, to není možný. Dobrý, v klidu, v klidu, v klidu, jo? Půjdeme na to v klidu a odlet se! Sejmem tohodle. No takhle chcípni, piču! Tak pojď. Dobrý, hele, jeden, druhý a třetí a jdeš dolů, nejdeš dolů, ty parchante. No nic, zatím teda, ty vole, nezdržuj mě, vole, píču si, já mám tady práci, kreténe. Teda, ne tady, ale tamhle mám práci, ty blbečku, vole. Píči, to je kokot. Dobrý, hele, jedna, druhá a jdi do prdele už, ty hajzle, vole. A zase jedna, druhá a teď taky do prdele, ty hajzle, vole. Počkej, počkej. Do píči!
Hej, kokot, vole. Hej, jak seš velký, tak seš blbej, vole. Pim! Tak pojď, vole. Tak pojď, vole, kámo. Kurva! Tak pojď, vole, kámo. Jedna, druhá a třetí. A dáme si... Jasný. Tak, jedna, druhá a třetí. A seš prdeli, kámo. Seš prdeli, kámo. Seš totálně naprosto v prdeli vyřízenej, píču si. Tak, OK. Beru. Všechno beru, nevím, všechno se hodí. Tak, a jedem. Bavíte se? Jo, dobrý. Ukládá se to samo. Ty vole, já nevím, jak tady toho zničím do píči. Ty kreténe! To je čurin, ty vole. Jak je to? To prdele, ty vole. Hm, tak to je super. Fakt díky, pí... Jsi až prdel, ne, vole? Že jsi mě ještě trefil, ty kreténe, vyjebanej. Ne, to jsou ty... Ne, počkej. Do prdele, ty vole, kurva, fix! Hej, tak tohle mi fakt jako ale sere, ty vole, to... OK, tak tohle to, ty vole, jako neměl jsem asi hrát hned do píči! Neměl jsem hrát asi hned po Blackguard, to prd... Ty kreténe. Jeden, druhej, a jo, prdele, píču si. Tak pojď. Hej, cože? Ty zmrde, jak to, že máš takhle plnej život, ty píču si vyjebanej? Blbečku! Tak, kámo. Ser si, kreténe. Otevři mi ty dveře, vole. Já tady mám trošku práci. A kurva, vole. Jakej ten zase kněz, ty vole, zasraná. Ale ty kreténe! A do prdele, to je kokot. To je kokot. On si vybere tady toho píčuse, ty vole, vyjebanýho. Hm, tak to seš dobrý kretén. Do prdele! Ty vole, děláš do píčo, vole. To je v prdeli tohleto, ty vole, to je v prdeli, kurva. To je v prdeli. Jdi do prdele, vole. Hej, kde seš, ty kreténe, jdi do prdele. Jdi do prdele! Kde seš, ty píčusy, tak, pojď. Co až prdele, vole. Ty vole, jdi do prdele, vole, ty už seš moje, vole. A kurva. Hej, počkej, počkej, kámo, počkej, vole, počkej. To piči, to mě nezajímá, vole. Ti to... To je čurák zasranej! Já tě kurva zabiju! Tak, a teď se budeme soustředit na tohle toho. Dobrý, to by mohlo být, to by mohlo být. Tak. To je čurák. Ty seš kokot vyjebanej, vole. Ty seš vyjebanej kokot, vole, jdi do prdele. Tak. Hej, ty kret... Ty jsi kretén, ty vole. Ty seš ču... Hej, tohle je tak skurvený, vole, do píči na toho. Fakt jako nevím... Nevím, jakým způsobem. Já bych možná mohl... Co až prdel, ne, vole, debile. No tak, jdi do hajzlu. Hej, to je takovej kokot. Ty do prdele. Děláš si prdel, čury, ne? Hej, vždyť jsem ti uhnul, ty píčo, vole, vyjebá, nemáš tady dost místa, vole, kreténe. Aby se vole, někam prašil, vole, sebou, ty debilní píčo si, vole, vyjebanej. Hej, tak to posral, píčo si, vole, štipni! Zmrde, skurvenej! Už jsi šel nespokojenej, debile, vole! Díky, píčus. Počkat. Moment. Ty vole, tak to je pěkný, to je fakt pěkný, to je fakt super, ty vole, teď budu bojovat proti tamtomu kreténovi. A, kurva. A kurva, ty prd! To si až prdel! Hej, to si děláš prdel, proč mi to připomíná? Holy fucking shit. To si až prdel, ne? Jakým způsobem proti němu mám bojovat? Nezvěj, vole, smrdí ti z držky, kreténe. To je super, ty vole. A jakým způsobem proti němu mám bojovat, vole? Haha, to je super, ty vole.
To je fakt super. Ty vole, proč jsem... A je ono. To půjde. To půjde. Akorát, že já si tady budu muset dát tuhle. Ty vole, jsem zase blbě, že jo? Jsem zase blbě. OK, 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 OK. Ty jsi kokot, vole. Já jsem takovej kokot. Hej, můžu... Neřvi na mě, vole, řekl jsem ti to jednou, vole, smrdí ti z držky, píčo. A vypadáš jako kokot. Ty vole, do píči, jak se tomu nemám vyhnout? Mrtky, vole. Pojď sem! Majs mě tam s tou pařátou, ty debilé, vole. Johnny! Tak kokot, vole. Hej, jako, já nevím, co mám dělat, tak jdem blíž k němu, jdem k němu blíž, pojď blbečku, tady jsem. A kurva. Hm, tak to je super. O, možná to... Hej, ty vole, on mě možná ale při... Ne, ne, dobrý, v pohodě, v pohodě. Ty vole, to bude v pohodě, ty vole, to bude v pohodě, to stačí. Ty kreténe! Dobrý, nejspíš má... O, kurva, to je kokot. Ty jsi dement, vole. Hej, mohl by si sem spadnout, ty kret! Je takovej čurák. Jo, já mu tam ještě vlítnu, já jsem taky píča, vole. No, ty jsi možná čurák, ale já jsem větší. Jsem větší idiot. Tak pojď, blbečku. Dělej! Nemáš na to, ty debile, vole. Hej, kurva, ty kreténe! Hej, do píči. Tak pojď, ty blbečku, teď jsi můj. Teď jsi můj, vole. Teď jsi můj, ale proč to ty vole tady ne... Nemlátím ty vole přímo do tohohle, ty vole. Jakým? Hej, ty debile, vole! Můžeš ještě, blbečku? Tak, pojď. Ty debile! Hej, kurva, chceš teď? No. To je ono. Už jsem v půl... Dobrý, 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 dobrý. Dobrý. Tak, tady máš. Hej, ty vole, to nevím, jestli jsem jako vlezl úplně do, jemu do hlavy, ty vole, se mi nechce úplně. Prdele, ty vole, kreténe! Neotvírej to oko! Neotvírej to hnusný oko! Pič, vole, kurva, pojď sem! Ne, ne, já jsem ti řík... Ty jsi kokot, vole. Říkám ti, neotvírej to hnusný oko, ty blbečku, vole. Tak pojď, ty deb... debile, vole! Čelej! Pojď něco... Ty vole, on mě vždycky trefí, ale vždycky! Úplně vždycky, ty vole! A navíc, ty vole, se zavřeným okem, ty vole! Jak nemůžeš trefit se zavřeným okem, ty debilní... prpečku, vole! No nevíš co? A já tě usekám, ty vole, přes klopítko! Přes klepítko! No, nebo co to máš, vole, jak tomu říkáš? Pařátek! Ou, do prdele! Ty, kde jsem zase, kurva? Hej, počkej, kámo! Už nevíš to? Už nevíš! Už nevíš, ty vole, jsi úplně slepej, vole! Pěkně, pěkně! Pojď, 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 ty vole! Pojď, spadni ještě jednou, vole! Spadni mi ještě jednou, ať ta... A kurva, ať ta popravička stojí za... Do piče! Ať to stojí za to, nějaký ten finish move, vole! Si zařve, ty vole, já pokaždý, vole, mě trefí. Ať si zařve, nebo otevře oko, blbec, vole. Prostě pokaždý. To je ono, pojď ještě, dělej. Pojď. Pojď. To je vončo, no tak. Neotvírej to oko, hrušný! Kreténe. No, tak stejně seš mrtvej, vole. Vidíš, zbývá ti už jenom takhle málo života. Jo, zařvi si, klidně. Jsi zoufalej, co? Už nevíš vůbec nic, vole, kámo. Tak pojď. Jedna, druhá a třetí. To píči, jedna, pojď, ještě. To je ono. A teď. Fko, a pojď. Ty kráso. Pojď. Teď jsem to zmáčkl, kurva. Hej, ty vole, Fko, kurva. Jsem se blbě, ty vole, teďko, do píč. Co to?
Hej, co mám dělat teda? Pojď, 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 pojď! Piči. Dobře, hrdina zmel Senshiru. The Tuatha, they're gone. After 10 years, I can't believe they're finally gone. Ty vole, tady jako ale, jestli jako se zeptat na ztráty. We lost many. We all knew the risk. I almost joined them. The Tuatha had my back against the outer wall when there was this flash of light. I looked up and all I saw was the silhouette of you on top of that beast. It was the most glorious sight of my life, but I never saw the general. I'd like to personally thank her. Proč by vůbec někdo něco takového řekl, ty vole? Then the rumors of her dishonor will finally be silenced. She gave everything to us in the end, and the world will know that. When we rebuild these walls, we'll name them after General Talera. Her memory will stand as long as the ramparts shine. But she never would have been here had you not delivered her to us. It can never be enough, but we hope you'll accept this as our thanks. 30,000 zabijákovi Čakmary. So teď. Now we rebuild. Rubble from the outer walls is still blocking the gate. It will be some time before we can clear it. Until then, Agarth says you've got unfinished business with an old friend in Datir. Don't worry yourself. Soon we will begin the campaign in Clurikon. Wow. Prolomitel. Změnil si průběh války a porazil velikého Niškáru Balora. Písně o tvém hrdinství a udatnosti budou zpívány po celé generace. OK? How can I help you? Už mi nepomůžeš. Díky. Prolomení blokády dokončeno. Paráda. Tak, koukneme teda na to, jak jsme si vedli. 88. Jsem teda čekal jako víc. No, nevadí. Zabija 93. 125. 141. No, necháme zatím počkat zbroj. 52. Hele, potřebujeme najít někoho, kdo mi opraví všechno. Ačkat, mistrovy boty. 84. Holy motherfucking man. Dobrý, tak, super. Tak. Počkat, já potřebuju obchodníka. Hail warrior. Hello, man, já potřebuju... It is the hero of Melson Shear. Care to take a look at my wares? No jasný, ukaž mi to, co máš. Ukaž mi, co tady... Hůl, febřity, mágové, bla bla bla. Žezlo... Teda 332. OK, tak tohle beru. Tady ty prsteny, ale to asi ne, já tady asi už nic nemám, ale tohle to si vezmu. Another time then. Jasný, příště. Tak, zbroj.
Ty kráso. Tak, a jdem prodávat. Jdem tady. Jasný, jasný, ukaž mi to. Tak, prodáme. Ty vrhrpy, tohle to určitě, ty zabijákovi určitě. Lensroof, jasný. To jsem nechtěl, no to je jedno. Kladivo, 204 necháme si, tohle si necháme, teda necháme, tohle prodáme, tak. Tady ten Kiris, můžem prodat. Tohle prodám, Silvantinové zmírňující rukavice, to chci opravit, vole. Mistrovi boty prodáme, čarodějnou kápi prodáme, trolí boty prodáme, ty stejně mi jsou hovnu, tak. Díky, měj se, tak. Co dál? Tady máme teda ošetřovnu, takže co? Co se tady stalo? Co seš ty zač? Kámo? You're already dead. Nothing but another corpse just like me. Another body for the feast. She's here, you know. Death. I've seen her. She's like a big fat crow come to eat my eyes. Please, don't let her eat my eyes. I don't want to die. Oh, she's a great dark crow with a thousand needle beaks. She's going to take me, you know, I've seen it. We're all beggars, dead already and begging for the end. Beggars bent like hags, bent beneath a bloody fate. But you, you're no beggar, no beggar at all. You're the scarecrow, aren't you? Shoo, death, shoo! Co to meleš, vole? I can see it all around you. You're not like us, you're not like anyone. You're not afraid of death, are you? I am. I dream of her. She takes me beneath the tower and she does things, horrible things. Don't let her take me there, please. Don't let her open me up. I don't want to see what's inside. That's where she keeps her nest. We go beneath the tower, but we don't come out again. Don't go there. It's dangerous. Don't go. You won't come back. Maybe I will. Don't leave me. Hanebné praktiky. What the fuck? I'm not mad. Já taky ne. Dobrá. Tak. Podíváme se teda. Počkat, prohlédej. Věž, cena svobody. Tady si myslím, že máme další vedlejší úkol, který bych mohl, ale máme teda... Počkat, nepřátelé na nejvyšších. Diplomacie... Tak, já si myslím, že teď bychom mohli jet tohleto, a nebo ne. Docela jsme pokročili v tom hlavním příběhu, takže si myslím, že by šlo zkusit tenhle ten vedlejší úkol, když už máme nějaký nový vedlejší úkol a jedinej, který vlastně v podstatě teďko můžeme udělat. Ty tady bude zase 30 vedlejších úkolů. Hej, teď s tebou jsem mluvil, ty vole! Proč mi neřekl předtím, že máš něco na srdci? The two other lines have broken and we still live. It looks like fate has a sense of humor. Please, forgive my melancholy. The champion of Melsenshire should be cheered, not subjected to my sorrow. I am Adrian Tyr, and I owe you my thanks. Though many have been lost, your courage saved a great many more. I was dead, or I should have been at least, if it were not for a Varani mercenary who threw himself in the fray. He fought like a demon, and I was able to escape. The poor man was not so fortunate, though. I watched the Tuatha cut him off, and then he was gone. It shames me, but I once held such mercenaries in great disdain. But this man, whoever he was a warrior of honor. He was cut off and surrounded by the Tuatha. He is surely dead.
However, his body must lie somewhere in Cursewood. It would give me peace to learn of his fate. Okay. The Varani warrior? The last I saw of him, he was cut off behind Tuatha lines in Cursewood. Farewell. Super. Dobrá, takže máme teda tyhle ty dva nový vedlejší úkoly. Počkat. Prohledej věž. Amel. Jo, počkat. Jo, tady ještě. Hej, ty vole, co to kurva? No nic, jdem prohledat věž, sejmem smrt. Počkat. Věž bez smrti, teda život bez smrti. Nebo svět bez smrti. To už tu jednou bylo. Jestli jste viděli dařbu Jana, smrťák se nemůže dostat ze světa, nebo smrťáka nemůžeš zprovodit ty... Ne. Nekradem, jo, krás se nemá. A kurva, ale kudy, jo, tady, aha. Smrťáka nemůžeš zprovodit ze světa, teda můžeš, ale pak bude... Pak to nebude už život. Odhalen skrytý objekt, to mi je jedno. Haló? Co? Jo, aha. Tak, lektvar si vyberem. A vezmem taky všechno. Jasný. Hej, bez... To není dobrý. Já jdu zabít smrt. Haló? You couldn't leave the prattling of a madman alone, could you? This is my sanctum, trespasser. You couldn't possibly understand the work I'm doing here. I fear I will need to kill you now. Perhaps the process will provide some insights into your unique power. Počkej. Moment, můžeme se mluvit. To by šlo. Počkat. Don't you see? The physiology of the mortal races is a book we've barely begun to crack. You couldn't possibly understand. I take these young men and women and I open them and I see what truly lives within. Magic is changing and so are those who wield it. I am merely bold enough to look and learn the how and why. Ale něco takového můžeme se domluvit? Hele, tahle bláznivá ženská. How unsurprisingly noble of you. Few possess the intellectual acuity to appreciate my work. Very well. Perhaps I will learn something from your death. Okay. O, kruci. A dupr! Já jsem kokot! Proč já jsem do ní nešel tyhle rovnou? Dopučila jsem taky blbec, já to mám. Jo, dobrý. Tak, smrde. No, možná jsem mohl říct, že se můžem domluvit, ale ona mi řekla, přines mi tohodle, tamhle toho a tamhle toho, potřebovala bych se podívat, jak vypadají uvnitř. Ty vole, kolik jich tam do prdele přivedeš, ty vole? Už žádnýho. Děláš si srandu. OK. Dobrý. To šlo rychle. Moment. Vzáte srandu, ne? Ale v hromadě... Jasný, berem všechno, vole, to je fuk. Tak. Jako já jsem šel... Ty ve, co to... Hej, tu... OK, dobrý, ale... tohle to je tak trošku, moment, a tamhle je další, počkat, uhni, tohle je tak trošku jako pochopitelný, jo, ale není potřeba, nebo takhle, samozřejmě chápu její zvídavou mysl, ale zase na druhou stranu není potřeba, aby, ale,
potřeba, aby kvůli tomu zabíjela lidi, že jo? To je... ne úplně správně. A kurva, nechci. Nebudem krást, tohle určitě něčí bude, takže... Kurva, můžeš, děkuju. Takže, jak říkám, necháme to prostě tady, jak to leží, prostě určitě to něčí je. Co bych našel v lese, to bych třeba si mohl nechat, ale to, co najdu tady, to prostě mi nepatří. Tak. Hele, kámo. The moment she passed, a cloud surrounding my mind seemed to pass. What a wretched woman. Who knows how long she's been here, preying on the weak and injured. Seems I named you well, Scarecrow. I cannot thank you enough for what you've done. Cože? To je super, ty vole. Nemůžu ti dostatečně. I am Megan, nurse to the wounded soldiers of the Alpha. How can I help you? Aha, nic. Tak nic, díky, měj se. Stay safe. Ty taky. To je super, nemůžu ti dostatečně poděkovat. A jako co? Ani hovno, vole. Ani hovno. Řekni, nemůžu ti dostatečně poděkovat, vole. Tak počkat, máme tady získej knihy, anebo tady odcestuj do pevnosti. Počkat, tady máme ještě jednu vedlejší úlohu. Takže to si musíme taky vzít, protože bez jako ty vedlejší úlohy. Moment, tak to tady funguje. Hej, holka. Honor to you, champion. I watched from the battle's van while you faced Malwyn and his demon pet. You have earned great glory and the respect of all Alphar. If you have a moment, could I ask a favor of you? Of course. Since the battle, several of my men have asked for the chance to challenge the champion of Mel-Senshir. You slew Malwyn and destroyed the great demon he commanded. They hold you in awe. Five of our greatest fighters have asked, and if you accept, they will each face you here in the practice yard in single combat. Hmm. Excellent. Your first challenger is Enion Gaius. He is a veteran of more than a dozen campaigns and my personal aide. This should prove interesting. Okay. Go with Lyria. Co? Souboj o čest. Tak pojď. Ty vole, přátelský souboj, ty vole. Hele, kámo. Sorry, je to prostě standardní souboj, jak bych bojoval s kýmkoliv jiným, kámo. Jo? Nezabil jsem ho, že ne? Že jsem ho nezabil? Doufám. Doufám. Hej! That last fight with Enion was interesting. He fared better than I thought, though I was unsurprised when you bested him. Koho by to překvapilo? Prepare for your next challenge? Jasný. Your next challenger is Tarik Smith. The Smith spends all day pounding steel. Do not let him pound you too. Go with Lyria. To se nestane. To se nestane. Kouli! Tak jo, nechal jsem ti prostor. Tak pojď, hele, kámo. Sleduj to. Uí! Ty kreténe! Víš co, běž do prdele. Nemám na tebe čas, kámo. Prostě stávej, vole. Jseš na tom? Dobrý! Ale sejmem tady všech pět. Jakých pět bojovníků. You certainly didn't pull any punches with my blacksmith. I hope he can still hold a hammer tomorrow. Sir Phaedra Will is next. Are you prepared? I am. Sir Phaedra is one of my best scouts, quick and agile. Give her any room and she'll make the ring into your grave. Go with Lily. Hele, sleduj. Šup. Ty kráso. Hele, sleduj to, jo. Přiběhne ke mně. Hej, do prčit. Počkej. A kruci.
Proč já něco? Tady jedno, vole. Prst. Ty krásu. No nic. Asi končíš, ne? Tak teď jo. Já vím, není to úplně asi tak, jak by to být mělo, ale Holt prostě řekla. You handled Safedra readily enough. Perhaps it's time you face Adrian Tyr. Jasný, zavolej ho. Adrian Tyr survived alone 3 times when his company to a man has fallen. The soldier refuses to give up. He is fearless and enduring. It will take the force of God to bring him to his knees. Good luck. Go with Lyria. Okay. Holy fucking! Holy man. Hej ty kreténe. Počkej kámo, počkej. Ty vole! Hej, tohle mi takovým způsobem vytáčí, ty vole, do píči. Když ty vole, jsem já v úderu a on mě sekne, tak se přeruší, vole. Ale když on seká a já ho majznu, jak bych to neřek, ty vole, do píči. Ty vole, to není možný, vole. To není, vole, možný. Hele, trošku ti tady počechráme hřebínek, vole, kámo. Tak, pojď, kámo, tak, pojď. Píči. Hej, to není možný. Víš co, kámo, nemám na tebe náladu, do prd, ty prchante. Ty vole, to není možný. To není možný, do píči. Tak, pojď, smrade. Hele, víš co, hele, nemám na tebe, fakt nemám čas. Fakt nemám čas, vole, kámo. Fakt nemám čas, kámo. Tyve, teď jsem uskrtko, kurva, neser mě. Ale víš co, kámo? Tak pojď. Tak pojď. No vida. Takhle by to šlo taky. Jo, píči, nešlo. Kurva. Hej ty vole. Hej, to není možný. Jak to děláš ty vole? Hej, kolik kurva. No, konečně, ty vole. Konečně, ty vole. Adrian fell harder than I thought he would. Well done. Your final challenger is my sister, Ragna. She is the finest weaponsmith in the Alfar army and a peerless fighter. She will bury her sword in your heart if you are not careful. Do not underestimate her. Go with Lyria. Nepodceňuju nikdy nikoho. Kromě... A, kruci! Hej, do prd! Ty kráso! Holy fuck it! A, do prdele! Tak tohle je, ty vole... Tak tohle je hodně blbý. Tohle je hodně blbý. Počkej, ty vole! Piči, kurva! Hej, do piči! Mohl bys, ty vole, někam vyjít do prdele, ty vole! Já fakt nemůžu nikam. Hej, ona mě prostě nepustí do piči! Mrdat, ty vole, tady to skurvený spičovný pomrdej! Pojebaný, vypičovný, zasraný, skurvený! Do prd! Jak jsem řekl, je potřeba... My sister Ragna broke you like rusted iron. I am proud of her. She so loves a good fight. I'm sure this will be. Co to bylo, ty vole, tady to do píči? Hej, to prostě není možný, vole. Ačkat, já jsem chtěl tohle. Jdi do prdele. Jo, teď seš moje, teď seš moje. Teď tě nepustím já zase, vole. Teď tě zase já nepustím. A nestihneš ani ho... Ty vole, kolik máš životů, do prdele? Tě tady ubírám, ty vole. Ne, prostě tě nepustím, vole. Zapomeň na to, holka. Jako ty, vole, si bojovala předtím na hovno. Tak teď budu já bojovat takhle, tímhle způsobem, ty sketo. Prostě ne, nepustím tě k ničemu, vole, nepustím tě k ničemu, aniž bys mohla cokoliv udělat, ty vole. Protože tady to, co si předvedla předchozí zápas, to bylo svinstvo, humus a stejný humus a svinstvo. To ti ukážu já, vole. Tak, hotovo? Jop, odveta se podařila. Do píči, kde seš? Jo, tady seš, aha.
neviděl. One by one, the greatest of the Alpha have faced you in single combat, and all have fallen. Now it is my turn. Hej, počkej! I am Bronwyn Aurelia Sen, the first sword of the Alpha. I was born in battle, and hundreds have fallen by my hand. Let us see what you are truly made of, champion. Go with Lyria. Hej, počkej, počkej! Můžem se... Jo, to by šlo, ale prostě tady, prostě nemůžu, ty jsou, hej do pr... No. Jako tady si nemůžu dovolit vůbec nic podcenit. Tady prostě je potřeba, já vím, že tohle je hnusný, že to je svinstvo, ale prostě viděli jste sami předchozí souboj. Do píči, hej, počkej! Hej, moment. Ty vole do píči! Jdi do prdele! Hej, to je svinstvo! To je svinstvo! Padneš? Nepadneš, nepadneš! Ty vole, to není možný, ty vole, jsem... Hej, jdi do prdele! Počkej. Kurva. Jo, dobrý. Ty vole, já to nedám. Já to fakt nedám. Do píči, já jsem kokot. No, tak to bylo super. To bylo super léčení. Tak pojď. Tyve, tohle to je hodně těžký. Tohle to je fakt jako hodně těžký. Ona má tyhle 3 miliony životů, ty vole. A jí vezmu ty vole tady 500 vole na 3 rány. Jdi do prdele! Tohle to potřebuju. No tak. No tak. Ne! Nic! Je to prdele. Já vím, to se potřeboval, ale tohle jsem potřeboval udělat. Uj, hej, tohle to mi taky takovým způsobem sere, ty vole, do píči. Jo, pojď, teď tě musím, ty vole, sejmout. Počkej, já potřebuji tady to, ale. No tak, už ty vole, umři, nebo ne umři, ale spadni. No tak. Ty vole, to není možný, do píči, ty kundo. Jdi do prdele, jdi do prdele. Prdele, teď jsem jí mohl ty vole taky nasekat, vole. A... Hej, tohle je tak na hovno, vole, že bych se z toho fakt posral, vole. Tohle to mi takovým způsobem sere, ty vole. Tady ta nespravedlnost a nefér. Tyhle to taky nesnáším, ty vole, ona prostě jde dopředu, já uhnu, ale stejně mě trefí, ty vole, stejně mě, kurva, to prd! Jdi do hajzlu. No tak! Huh, konec, už žádnej další souboj nebude. Už žádnej další souboj nebude, že ne? You are worthy of honor, warrior. I have never faced your equal. Take this. Tilera herself granted me this blade for the slaying of the Tuatha champion Zerastes. But you deserve it more than I. The Alpha honor you, champion. May the Tuatha fear your coming. Wow. Kořistníkův meč. Go with Lyria. Souboj o čest. 88. No, jako by je pěkný, ale myslím si, že kladivo s 205 silou, to si myslím, že zůstane. Tak, já si myslím, že pro dnešek to stačilo. To je jako zvládli jsme toho celkem plno. Dotáhli jsme, nebo ne, dotáhli jsme. Zvládli jsme, proč tudy se odsvičil, tamhle tudy. Zvládli jsme teda další úkol, bohužel padla. Hej, to si děláte srandu. Hej, do pr... Moment, vole, moment.
si děláte srandu, vole. Čekat, to bude určitě tady někde, vole. Odcestuj do pevnosti, ale to je pod zámkem. Tohle to úplně nechci, ty vole. Já jsem chtěl prostě tohle, ty vole, anebo vzpomínku. Najdi neznámého válečníka. Cena svobody, tak to asi ne. Takže tu vzpomínku. Jak to, že já nemůžu? Jak to, že do... Hej, kurva, neserte mi, ty vole. Do píči. Ne. Ty vole, do... Hej, co... Hej, kurva, mohl bych, ty vole, jako dostat nějaký klíč, vole, nebo do píči, jako, co se tady, jako, mám dělat, vole. Hail warrior. Ale jdi do hajzlu. Hej, co to kurva je, vole? Vy kreténi! How can I help you? Pust mě, sakra, ven! Who's this then, come to lighten gloomy Melsenshire? Did you come to fight in the ranks, Warsworn? No, you're not rank and file, are you? Did you come to fight in the ranks, Warsworn? No, you're not rank and file, are you? Proč to říkáš dvakrát? Aj. Dá se otevřít ten pomocí správného klíče do prdele, kde mám ten klíč pomrdaný? Najít, ty vole! Vy kreténi! Pusťte mě, sakra, ven! Už tady nevydržím! Hail warrior! Já úplně nechci jako tady do tohohle úkolu se pouštět, ty vole. Čekat, tak aspoň tady si vezmem... Ale kámo, to seš ty, že jo? Upraváš. You know, a nice thing about the dead. They don't talk, usually. Ne trénink, do píči. Ty vole, jak se to do prdele mám od tam ty dostat, kurva? Hej, to není dobrý, ale. To ale není dobrý. The hero of Melsenshire. To jako vůbec není dobrý. Jak se mám dostat tady? I thought we were doomed, interested in a trinket or a gem. Reality's Mar has what you need. Asi nepotřebuju tady nic, ty vole. Another time then. Yes. Počkej. Be on your way. To seš ty? Můžeš mě sakra pustit ven? Do píči! Hej, to prdele, vole. Tak půjdem. To je blbost, ale do píči. A new day has dawned for Melsenshire. OK. Tady nic není, ty vole. Hej, to není dobrý. To není dobrý. Připadám si... Ty vole, jakým způsobem to mám otevřít, kurva, do píči? Ty ve, co to je? Jako jestli tady mám všechny vole, místa obejít, vole, abych zjistil... Hej, do prdele, vole, tady to je taky píčovina, vole. Do sklepa, no jdem do sklepa, no. No nic, já to tady ale do píče, vymrze! Děkuju, tak. Já, ty vole, tady si úplně nejsem jistý. Jestli jako jsem správně, ale tady jsem byl, že jo, tady prostě nic není. No, tak to jsem v prdeli. Tak to jsem pěkně v prdeli. No nic, budeme muset najít jinou cestu a nejspíš, ty vole, budu muset splnit tam ten úkol, aby mě odvezl někam do prdele. Z tohohle toho místa, protože já se tady odsud nedostanu. Tak moment. Tady jsem byl, tady je ta léčitelka, tady nic. Takže já jsem tady zavřenej. Puste mě, sakra, ven! Už tady nevydržím! Píči. No nic, já teda to tady ukončím. Myslím si, že pro dnešek to stačí. Zvládli jsme toho celkem dost. Jo, tady nic není, takže ještě se podíváme do toho vězení, jestli tam tako něco nenajdu.
A potom nejspíš teda příští epizoda bude jasná, protože nemáme jinou možnost. Cože? Hej, co to? Co to je za blbost? Píči. No tak. OK, tak tady jsem ještě nebyl. Hej, moment. Ale tady nic není. Tady vůbec, to si děláte prdel, ty vole. Hej, kurva. OK, no tak. To ne. Do píči. No tak. Mám poslední šperhák, ty vole. Aha. A kurva. A co jako on dělá tady, ty vole? The child is off limits. Co to je nejlepším způsobem? Nalezni. Nelze otevřít, cože je. Ani šperháky. You need authorization to be in here. Já mám povolení. Aspoň doufám. To znamená... Ty krásu. Tak tohle... OK. Ne. Držte mi palce, protože... Ty vole. No tak, pojď. No tak. Ty vole, ne. Tak pojď. Nerisknem to, ty vole. Dobře. Hej. OK, no. Tohle si vezmu. Tohle si taky vezmu. Ale já potřebuju, ty vole... Najít kurva něco do píči, čím se dostanu do prdele, vole. A kurva. Já jsem to posral. Do pí... No, nevadí. V každém případě já to tady uložím, abyste teda neřekli, že jsem... Ty vole, taky divný tohleto. Hej. Do prd... A kurva. Zaplatit pokutu. Píči, počkat. No nic, já to tady... Počkat, moment, ne, nahrát. Já si myslím... Do píči, teď jsem to chtěl počkat. To musí být, zkusíme tohle. Já doufám teda, že jsem to nikde ne... Že se to bude nějak potom, co jsem splnil všechno. Jo, to je ono. Tak, najdi neznámého válečníka. Ale kurva, jak se odsud mám dostat, ty vole, do prdele? Vy jste fakt jak idioti, vole. Nemůžete mě, kurva, do prdele pustit, ty vole? No nic. Prdele! No, v každém případě, nejspíš teda příští epizoda je jasná. Budeme muset prostě se vydat. Co? Hej. Ty ve neserte mi, kurva. No, budeme se muset vydat sem, protože tady očividně mě to prostě nepustí! No nic, jak říkám, já to teda tady uložím, takže, jak říkám, příští epizoda je jasná, co budeme dělat. Uvidíme teda, co se stane nebo nestane, já už to tady prodlužovat nebudu. Takže já to teda uložím. A uvidíme se u příští epizody. Díky moc za všechno, mějte se. A servus.